Ne, ne, počkej, mám lepší nápad. Jestli se považuješ za chlapa. Jo, ty to vážně dokážeš. Ty vole, já jsem rozený pornoherec, rozdávám na požádání. Až se vrátím, budu o milion stiflerů lehčí. Je obsazeno. Bohužel. Brandne, mohl by si... S dovolením. Holky, jděte na to. Ahoj, kluci. Nezapomeňte se napřít. Vaše těla jsou vaše nástroje. Jo, aby vám při solech nepopraskali. To nechceme. Tak zatím. Co je to, třicítka? Hustý. Hustý. A jak to chutná, čuromede? Dobrý, co? Teplý a slaný, jo. Je to komplet nový složení. 100% výtažek ze Stiffyho, faktor 69. Jo.